Tento potácející se sportovec zůstane jednou z nejsilnějších vzpomínek na olympijské hry v Paříži v roce 1924. Stejně jako na všech ostatních olympiádách se i ve Francii odehrály osobní tragédie. Například během přespolního běhu polovina závodníků vzdala, protože je přemohlo nesnesitelné horko. Nakonec to znamenalo konec tohoto sportu na olympijských hrách. V roce 2024 Francouzi učinili vše, aby se hry staly ohromným úspěchem, velkolepou světovou událostí. Vždyť Paříž hostila olympijské hry už před 100 lety. Tehdejších her, které způsobily revoluční změny v olympismu, se zúčastnili nejlepší sportovci. Finpavo Nurmi, vynikající běžec na dlouhých tratích, francouzský šermíř Roger Ducre a tehdy nejrychlejší plavec světa Johnny Weissmuller, budoucí filmový Tarzan. Ve 20. letech minulého století se sport zdemokratizoval a šampioni se stali novými idoly veřejnosti, jako například boxer Georges Carpentier či tenistka Suzanne Lenglenová. 20. léta byla také desetiletím žen. Ty svobodné a odvážné se sice staly pilotkami a akrobatkami, ale o své místo ve sportu museli ještě bojovat. Hry v roce 1924 přinesly celou řadu novinek. Od první olympijské vesnice až po přímé rozhlasové přenosy ze soutěží. Francie musela ukázat, že je hodna takové události, že se dokáže prosadit jako velký sportovní národ a že zajistí olympijským hrám skutečnou popularitu a mediální úspěch. Česká televize uvádí francouzský dokument Olympijské hry v Paříži 1924. V roce 1921, kdy se Paříž ucházela o pořádání olympijských her, Francie vstávala z ruin. V době první světové války bylo právě její území nejvíce bombardováno. Mnohá města i celé oblasti byly zcela zpustošeny. V bojích zahynulo téměř 1,5 milionu mužů. Ti, kteří přežili, se domů vraceli strašlivě poznamenaní, a to jak fyzicky, tak psychicky. Z téměř 4 milionů zraněných byla více než čtvrtina invalidů, což jim nesmírně stěžovalo návrat do běžného života. Začal dlouhý proces celonárodní obnovy. Francouzská vláda viděla v uspořádání olympijských her příležitost vnést do země trochu optimismu a obnovit národní prestiž. Přesto musela Paříž o uspořádání her tvrdě bojovat. O jejich pořádání, stejně jako v roce 2024, se ucházelo i Los Angeles. Kandidoval i Amsterdam, pro který horoval Mezinárodní olympijský výbor. Jeden muž se rozhodl udělat vše, co bylo v jeho silách, aby bylo vybráno hlavní město Francie. Tím mužem byl Pierre de Coubertin. Tento historik a pedagog začal už na konci 19. století bojovat za obnovení olympijských her. Byl přesvědčen o významu sportu pro výchovu jednotlivců a chtěl jej spopularizovat uspořádáním významné světové akce. Když si Mezinárodní olympijský výbor nakonec vybral Paříž, otec moderních her měl v úmyslu z ní udělat jedinečné hlavní město olympismu.
Prezident republiky Gaston Doumerc neskrýval 5. července 1924 úsměv na tváři. Na oficiální tribuně se spolu s představiteli států a korunovanými hlavami, jako byli například princ z Walesu, rumunský princ Karol, perský šáh a budoucí etiopský císař Haile Selassie, nadšeně účastnil tradičního zahajovacího ceremoniálu. Po oválu stadionu defilovalo 3088 sportovců reprezentujících 44 národů. O 4 roky dříve bylo na hrách v Antwerpách zastoupeno pouze 29 zemí. Poprvé se olympijských her účastní Polsko, Ekvádor, Irsko a Uruguay. Chybí Německo, které mělo po první světové válce zakázáno se her účastnit. Nejsou přítomni ani sportovci ze Sovětského svazu, který hry považoval za symbol buržoazní degenerace západu. Nejvíce sportovců v soutěžích představila Francie před Američany a Brity. Přestože delegaci vedly ženy, v celém průvodu byly i nadále ve výrazné menšině. Celkem se zúčastnilo 135 žen. Byla to pouhá 4% ze všech sportovců. Francouzským vlajkonošem byl Géo André, všestranný sportovec, jak ho nazval tehdejší sportovní tisk. Gestem inspirovaným starořímským pozdravem složil za všechny účastníky přísahu. Gaston Doumerc prohlásil hry za zahájené a hrabě Clary, předseda Národního olympijského výboru, pronesl velmi lyrický projev. Řekl, že stadion v Colombe byl postaven pro větší slávu sportu. Sportu obrazující rasy a prospívající lidstvu. Stadion v Colombe, ležící severozápadně od Paříže, měl hostit stěžejní akce celých her. Nebyl však první volbou organizátorů. Město Colombe, vzdálené 8 kilometrů od bran Paříže, bylo považováno za příliš daleko, než aby na svůj stadion přilákalo dostatek diváků. Hlavně však mělo nálepku dělnického předměstí s továrnami, tedy pravý opak romantické vize Paříže, kterou chtěla Francie propagovat. Když byly Francii hry přiděleny, Paříž snila o zcela jiném místě. Hned za svými hranicemi plánovala postavit stadion pro 100 000 diváků. Na počátku 20. let minulého století se sport stal pro lidi velkou podívanou a stále více zemí stavělo velké stadiony. Pro olympijské hry v roce 1908 postavil Londýn stadion White City s kapacitou přes 90 000 diváků. Paříž doufala, že vybuduje ještě větší. Od projektu se však rychle upustilo. Ukázalo se, že by byl příliš nákladný. Městská rada navrhla dát k dispozici stadion Pershing v Bois de Vincennes. Francouzský olympijský výbor však dal přednost stadionu Parc des Princes. Vedlo to ke vzájemnému přetahování, které trvalo téměř rok. Když Spojené státy viděli, že se Francouzi ocitli ve slepé uličce, dokonce nabídli, že pořádání her zorganizují v Los Angeles. Řešení nakonec přišlo od soukromého subjektu, od Racing Club de France. V té době byl tento závodní klub nejvýznamnějším sportovním klubem v západní části Paříže. Nabídl renovaci svého hřiště v Colombe výměnou za polovinu příjmů z olympijských her. Tak se centrem her stalo Colombe. Tento stadion, dnes známý pod názvem Yves du Manoir, zaujal čestné místo i v roce 2024, kdy podruhé hostil sportovce olympijských her, tentokrát v soutěži pozemních hokejistů. V roce 1924 byl však stadion v Colombe vybrán jako znouzectnost. Jeho odlehlost činila jisté problémy v dopravě. Železniční trať do Colombe musela být posílena a poblíž stadionu se postavilo nádraží. Někteří, aby se vyhnuli návalu ve veřejné dopravě, se raději vydali na stadion sami. V
hlavním městě se objevily nové dopravní prostředky. Například tento předchůdce skútru. Tato motorová koloběžka, nazývaná skutamota, určená pro lidi dobře ovládající rovnováhu, měla obrovský úspěch. Ještě překvapivější byla tato koloběžka, nápadně se podobající těm, které se v hlavních městech prohánějí dnes. Byla dokonale ovladatelná a navíc skladná. Jela rychlostí až 40 km za hodinu, takže to byl rychlý způsob, jak se do Colombe dostat. Spolu s výstavbou stadionu a tenisových kurtů začaly také práce na zařízení, které mělo způsobit revoluci v průběhu her. Olympijské vesnici, první svého druhu. Pro ubytování sportovců z celého světa bylo postaveno asi 60 malých dřevěných domků. Ve vesnici jste si mohli zajít na poštu, do kadeřnictví a dokonce i do restaurace. Ani to však nestačilo, aby utichla kritika týkající se nevelkého komfortu zdejších domků, kterým se některé delegace raději vyhnuly. Britové se rozhodli si najmout vlastního kuchaře. Američané zase dali přednost zámku de Rocancourt v departementu Yvelines. Otázka ubytování byla zásadní. Se 3 miliony obyvatel čelila Paříž vážné bytové krizi. Jak dokáže hlavní město, které mělo už tehdy nedostatek míst pro své obyvatele, ubytovat další desítky tisíc návštěvníků, kteří se během her očekávají? Někteří bezohlední hoteliéři našli řešení. Své nájemníky prostě vystěhovali. A situace využili ke zvýšení cen. Aby se těmto spekulacím zabránilo, vznikl nový bytový úřad. Tato instituce měla za úkol zprostředkovat soukromým osobám, které chtěly pronajmout pokoj ve svém domě, kontakt se zahraničními návštěvníky. Tato předchůdkyně dnes dobře známé platformy měla lidem usnadnit pobyt v Paříži a užít si skvělou sportovní podívanou. V roce 1924 byla hlavní disciplínou olympijských her atletika, zejména běh na 100 metrů. A ve stejném roce těmto disciplínám dominovaly Spojené státy. Ale 7. července v den finále měli Američané problém. Na startovní čáru do dosud nevylepšených startovních bloků se vedle 2 amerických favoritů postavil Brit Harold Abrahams. A postaral se o překvapení. Stal se nejrychlejším běžcem závodu. S časem 10 sekund a 6 desetin získal zlatou medaili a vyrovnal zároveň olympijský rekord. I další Brit Eric Liddell o sobě nechal slyšet. Nejprve se nezúčastnil závodu v běhu na 100 metrů, protože první rozběhy se konaly v neděli na Den Páně. Pro tohoto horlivého křesťana bylo nemožné se vzdát nedělního odpočinku, a to ani kvůli olympijské medaili. Vynahradil si to v pátek 11. července, kdy porazil Američany v běhu na 400 metrů. Novinářům pak řekl, prvních 200 metrů jsem běžel, jak nejrychleji jsem dokázal, a zbylých 200 metrů jsem s boží pomocí běžel ještě rychleji. Výkony Abrahamse a Liddella se staly námětem pro děj slavného 4 Oscary ověnčeného filmu Ohnivé vozy.
Američané sice prohráli v běhu na 100 a 400 metrů, ale porážku vrátili v běhu na 200 metrů a 400 metrů překážek. Tisk se chopil atletických výkonů a celá země začala šílet. Vždyť Francouzi se zhruba posledních 10 let sportu velmi věnovali. A pomohli jim v tom jak Britové, tak i Američané. Během války, aby se mezi boji trochu zabavili a zapomněli na jejich hrůzy, seznámili své francouzské kamarády se sporty jako rugby a fotbal. Mezi vojenskými týmy se pořádaly různé soutěže. Jedna z nich se 8. dubna 1917 dokonce dostala na titulní stránky novin. Šlo o rugbyový zápas mezi Francií a Novým Zélandem. Francouzští diváci se tak poprvé stali svědky maorského bojového tance haki. Nový Zéland udělal s Francií krátký proces a porazil ji 40-0. Ale porážka nebyla podstatná. Na zápas se totiž přišli podívat obrovské davy diváků. Po válce nadšení pro tento sport už nikdy nepohaslo. Před úctyhodnými davy diváků se po celé zemi pořádaly atletické mítinky, cyklistické závody, jako například překvapivé cyklistické kritérium kolportérů novin, či zápasy v pozemním hokeji. Objevují se nové sporty, jako třeba volejbal, který sebou přivezli během války američtí vojáci. Francouzi se nadchli i pro některé až překvapivé aktivity. V Buloňském lesíku se konaly závody na kolečkových bruslích. Tyto předchůdkyně inline bruslí byly stejně oblíbené jak mezi bruslaři a lyžaři, tak mezi cyklisty. Řeka Séna se také stala skvělým místem pro zábavu. Tomuto zařízení, jež umožňovalo příjemnou jízdu po vodě, Pařížané ještě neříkali šlapadlo, ale notylet. Lidé si dokonce dopřávali luxusu plavání v Séně. Každoročně se v Paříži pořádaly závody desítek profesionálů i amatérů k velké radosti veřejnosti hrnoucí se na nábřeží. Sport prochází demokratickými změnami. Objevují se noví hrdinové. Vedle hudebních a filmových hvězd nyní veřejnost zbožňuje i významné sportovce. Boxer Georges Carpentier, první Francouz, který se stal mistrem světa v polotěžké váze, byl jednou z nejznámějších osobností své doby. Rád se předváděl před kamerou, která ho sledovala až do Spojených států, kde dosáhl obrovské slávy. Pokud jde o ženy, za první velkou hvězdu můžeme považovat Suzanne Langlanovou s výrazně francouzským jménem, které si však hráčka změnila na Longlenovou, když se stala mezinárodní šampionkou. Její kariéra živila novinové sloupky nejen díky skvělému forehandu, ale i kvůli sukním, které si jako první nechávala zkracovat. Stala se tak slavnou, že ovlivňovala i módní trendy. Její oblečení i čelenku, které jí šil módní návrhář Jean Patou, kopírovaly všechny ženy. Paříž očekávala, že La Divine, božská, na olympijských hrách v roce 1924 získá zlatou medaili. Suzanne Longlenová však na stupních vítězů chyběla. Žloutenka ji do turnaje vůbec nepustila. Na této olympiádě se zrodila jiná mezinárodní hvězda.
Závody na dlouhé tratě ovládl 27letý Fin Paavo Nurmi. Jeho téměř nadlidské výkony budily údiv i obdiv. Desátého července se ve 4 hodiny odpoledne postavil na start závodu na 1500 metrů. Nurmi rychle předstihl ostatní běžce a osamocený závod dokončil. Byla to pro něj téměř formalita. Zatímco se jeho soupeři snažili vzpamatovat ze svého výkonu, neúnavný Fin se nezastavil. Za necelé 2 hodiny po prvním vítězství se pustil i do závodu na 5000 metrů. A opět zvítězil. Dvě zlaté medaile během několika hodin, to tu ještě nebylo. Pro novináře byl darem z nebes. Ale na to si Paavo Nurmi nehrál. Prezentovali ho jako chladného, odtažitého, dokonce jako by mu chyběl projev lidskosti. Kamerám a fotografům se vyhýbal. Noviny Le Miroir de Sport ho dokonce popsali jako dokonalého mizantropa, který se vyhýbá svým týmovým kolegům a po závodě si nikdy nepodává se soupeři ruku, jak bývá zvykem. Nurmi bude přesto oslavován jako první sportovec, který získal 5 zlatých medailí na jedněch olympijských hrách. Jeden z titulů získal v nejkontroverznější disciplíně soutěže, v přespolním běhu. Na start se postavilo 38 závodníků. Netuší, že se jim 10kilometrový závod členitým terénem změní v noční můru. Závod byl uspořádán hned po poledni, v nejteplejší části dne. Na slunci se teploměr blížil 45 stupňům Celsia a v části trati dosahoval dokonce k 60 stupňům. Už po několika kilometrech se některým běžcům začalo dělat mdlo. Byli nuceni trať opustit. Dva z nich museli být dokonce odvezeni do nejbližší nemocnice. Závod dokončilo pouze 15 z 38 startujících. Konec křížové cesty. Až na neporazitelného Paava Nurmiho, který závod dokončil jako první. Novináři uvedli, že cílovou pásku protnul svěží jako vánek. Před svým druhým krajanem Villery Tolou měl dokonce náskok 1 minutu a 30 sekund. V důsledku špatné zkušenosti se pořadatelé rozhodli závod v přespolním běhu z olympijského programu napříště vyřadit. Nebyla to však jediná komplikace, která při soutěžních kláních nastala. S olympijskými hrami se v roce 1924 rozloučilo i 15kové rugby. V té době byl turnaj omezen na 3 země – Francii, Spojené státy a Rumunsko. Ve finále proti Američanům byly francouzské trikolory jasnými favority. Navzdory všem předpokladům však v zápase dominovali Američané. Když byli 2 francouzští hráči vyloučeni po složeních zcela podle pravidel, diváci začali šílet. Při závěrečném hvizdu za stavu 17:3 se zuřivost publika ještě zdvojnásobila. Proti olympijskému duchu pískali i při vztyčování americké vlajky. Někteří dokonce fyzicky napadli fanoušky soupeře. 15kové rugby bylo staženo z programu olympijských her a oválný míč se na ně vrátil až v Riu 2016 ve své 7kové verzi. Z her zmizela i další velmi oblíbená disciplína.
Na kurtech postavených v blízkosti stadionu v Colombe je vše připraveno pro velké představení. Francouzští reprezentanti zatím mezi hvězdy nepatří, ale pod názvem mušketýři budou brzy světovému tenisu dominovat. Jean Borotra, René Lacoste, Jacques Brignon a Henri Cochet. Do těchto 4 jmen vkládali Francouzi své naděje na medaile. Pařížský olympijský titul nikdo z nich nezískal. Nakonec se tito 4 hráči museli spokojit jen se 3 medailemi. Pokud jde o ženský tenis, při absenci Suzanne Lenglenové vynikla na kurtech jiná Francouzska. Žili Vlastová brala stříbro v zápase s favorizovanou Američankou Helen Wilsovou. Byly k vidění kvalitní výměny míčků, ale organizace zápasu se dostala pod silnou palbu kritiky. Hráčky si stěžovaly na chování diváků, kteří vstupovali na kurty, aby si pořizovali fotografie. Ve stejné době se tenis profesionalizoval. Hráči, kteří byli za svůj sport placeni, se už nemohli účastnit olympijských her, jež byly pouze pro amatérské sportovce. Tenis byl proto na 60 let z her vyloučen. Toto rozhodnutí připravilo ženy o jednu z mála disciplín, které jim byly přístupné. Mohly soutěžit jen ve sportech považovaných za ženské, jako tenis, plavání, šerm a plachtění. Účast na atletických závodech nepřipadala v úvahu, protože byly považovány za příliš hrubé. Cílem bylo chránit jejich ženskost a plodnost. Během první světové války však francouzské ženy ukázaly, čeho jsou schopny, když nahradili muže odvedené na frontu. Sehrály velmi důležitou roli a hodlali ji využít k vybojování nových svobod. Po válce je už nic nemohlo zastavit. Pilotka Adrienne Bolandová poprvé přeletěla Andy. Další si vyzkoušeli akrobacii na křídle letadla a dokonce i se skoky padákem. Ženy byly také stále více zastoupeny ve sportovních soutěžích. V roce 1912 byl založen první čistě ženský klub Femina Sport. Každoročně pořádal významné mítinky, na kterých vystupovaly špičkové sportovkyně. Ženám se dokonce podařilo prorazit v tradičně mužské baště ve fotbalu. Ve 20. letech minulého století vyhrály hráčky Femina Sport 10krát mistrovství Francie v ženském fotbalu. I přes všechny úspěchy se však ženy nesměly účastnit nejsymboličtějších soutěží – olympijských her. Podle obnovitele her Pierra de Coubertina bylo jejich místo jinde. Osobně neschvaluji, aby se ženy účastnily veřejných soutěží. To v žádném případě neznamená, že by se měly zdržet provozování velkého množství druhů sportů, ale neměly by kolem toho dělat divadlo. Na olympijských hrách by jejich úlohou mělo být, stejně jako na někdejších turnajích, korunování vítěze. Abych to uzavřel, skutečným olympijským hrdinou má být podle mě dospělý muž. Ačkoliv se často poukazuje na mizogyní pohled Pierra de Coubertina, jeho výroky jsou plodem jeho původu i doby. Ženy si to však nehodlaly nechat líbit. Do jejich čela se postavila Alice Miliatová. Tato stenotypistka pocházející ze skromných poměrů, předsedkyně Femina Sport, se věnovala na vysoké úrovni veslování a vynikala také v plavání a pozemním hokeji. Rozhodla se postavit názorům Pierra de Coubertina.
Protože muži nechtěli, aby se olympijských her účastnily ženy, zorganizovala Alice Miliatová v roce 1922 v Paříži olympiádu pouze pro ženy. Vše probíhalo stejně jako na mužských hrách, s defilé sportovkyň i oficiálním zahajovacím prohlášením. To vyvolalo u Mezinárodního olympijského výboru velké pobouření. Předseda Atletické federace dokonce hovořil o ženském puči. Ve 13 atletických disciplínách soutěžilo 77 žen. Většina novin, které o akci informovaly, odsuzovala podívanou, kterou ženy předváděly. Nejreakčnější názory zveřejnil deník Le Figaro v reportáži o běhu na 400 metrů. Pro ženské tělo je to strašná zkouška a činí je velmi neatraktivním. Co je to za fúrie, posedlé temným šílenstvím? Mají vytřeštěné oči, křečovitě sevřená ústa, o jejich ňadrech raději nemluvit. V závěrečném úsilí protnout cílovou pásku třesou se, jsou vyčerpané. Těžko si představit horší srdcervoucí pohled na fyzický úpadek. Navzdory těmto dnes už jen těžko představitelným článkům se diváci dostavili a odvaha se ženám vyplatila. Všechny sporty se jim postupně otevřely, i když opravdové rovnoprávnosti bylo dosaženo až o mnoho let později. Zpočátku se ženy prosadily jen v několika málo disciplínách, ke kterým měly přístup. V roce 1924 to byl případ plavání, sportu s největším počtem závodnic. Závody se konaly na zbrusunovém stadionu pro vodní sporty Stade de Tourelle. Závodní bazén postavili u Port de Lille na severovýchodě Paříže. Byl jedním ze sportovišť vybudovaných speciálně pro olympijské hry a byl tehdy považován za nejmodernější v Evropě. Poprvé byl bazén vybaven lany s korkem k ohraničení plaveckých drah. Turnaj ovládla mladá plavkyně, teprve 18letá Američanka Gertrude Ederleová. Získala 3 medaile, 1 zlatou a 2 bronzové. Ženu s přezdívkou Trudy však zajímala i jiná výzva – přeplavání kanálu La Manche. Nikdo si v té době nedokázal představit, že by žena byla schopna takového výkonu. Gertrude se 6. srpna 1926 vrhla do vody. Aby se ochránila před chladem a žahavými medúzami, nechala se natřít sádlem a olivovým olejem. Voda v kanále měla necelých 16 stupňů. Na palubě doprovodné lodi byli novináři a fotografové. Po 14 hodinách a 39 minutách boje s vlnami vystoupila v Anglii na pevnou zem. Nejen, že byla první ženou, která to dokázala, ale téměř o 2 hodiny překonala do té doby platný mužský rekord. Všichni ji veřejně chválili za odvahu a smělost. Když se pak triumfálně vrátila do New Yorku, čekali tam na ní 2 miliony lidí. Na olympijských hrách 1924 se prosadila i budoucí velká hvězda stříbrného plátna. Američan Johnny Weissmuller byl prvním mužem, který uplaval 100 metrů pod 1 minutu a získal 4 medaile. Přitom se však her málem nezúčastnil. Narodil se v roce 1904 v tehdejším Rakousku-Uhersku a po rozpadu císařství se stal osobou bez státní příslušnosti, což by mu účast na olympijských hrách znemožňovalo. Do Paříže se dostal podvodem se svou identitou. Vydával se totiž za svého bratra Petra, rodilého Američana. Weissmuller se stal skutečnou atrakcí. Diváci se jen hrnuli, aby tleskali jeho výkonům. Byl považován za nejlepšího plavce počátku 20. století a během své kariéry vytvořil 28 světových rekordů. 8 let po olympijských hrách ho publikum přišlo obdivovat do kin. Zahrál si Tarzana a jeho slavný křik se ozval v minimálně tuctu filmů.
Francouzi vylovili z bazénu v Turel zlaté medaile. Získali zde svůj první olympijský titul v kolektivním sportu, ve vodním pólu. Ve finále porazili Belgii, která, stejně jako o 4 roky dříve v Antwerpách, si odvezla stříbrnou medaili. Francie získala celkem 38 medailí, z toho 13 zlatých. Umístila se na 3. místě za Spojenými státy a Finskem. Francouzi ovládli soutěže v cyklistice, když získali 4 zlaté medaile. Cyklistika byla v té době francouzskou vášní. Kolo se stalo dopravním prostředkem, který používal téměř každý. Dělníci ve městě i zemědělci na venkově. V meziválečném období připadalo na 40 milionů obyvatel téměř 9 milionů jízdních kol. Každá rodina vlastnila alespoň jedno. Cyklistika byla tak populární i proto, že měla svůj vlastní závod, Tour de France. S tímto nápadem přišly v roce 1903 noviny Lotto, které chtěly v létě zvýšit svůj prodej. První přejezd pyrenejských průsmyků v roce 1910, první výšlap do průsmyku Galibier v následujícím roce, zavedení žlutého trikotu v roce 1919. O legendární Tour se píše v každém vydání. Léto co léto se lidé shromažďují kolem silnic, aby povzbuzovali své šampiony. Po dobu etapy, slávy odehrávající se zdarma v blízkosti domova, se boří sociální bariéry a země se sjednocuje. Cyklisté jsou oslavováni jako hrdinové silnic. Nicméně už v roce 1924 má Tour svůj první velký skandál. Výrazná postava cyklistiky Henri Pélissier, jenž zvítězil v předchozím ročníku, se rozhodl v závodu nestartovat. Odsoudil nelidské útrapy, které museli cyklisté překonávat, i doping, jenž museli užívat. V článku, který napsal skvělý reportér Albert Londres, hovoří Pélissier o kokainu, chloroformu a medikamentech, jež jim pomáhají zmírnit utrpení. Ale ani to nezabránilo Ottaviu Bottecchiovi, aby se stal prvním Italem, který vyhrál Tour de France. Na olympiádě v roce 1924 nezazářili Francouzi jen v cyklistice. Stali se vítězi i v dalších disciplínách. Charles Rigoulot získal titul nejsilnějšího muže světa. Pouze pravou paží zvedl 87 kg a získal zlatou medaili. V době, kdy se mužné tělo tak velebilo, stělesňoval muž, jenž pracoval jako řezník, mužskou dokonalost. Byl pohledný, silný, sympatický a žádoucí. Ideální model pro fotografii tiskových agentur. Výkon Charles Rigoulot předvedl v centru Paříže, na jednom ze slavných míst olympijských her, na zimním velodromu. Na tomto za druhé světové války nechvalně proslulém místě se soutěžilo i v šermířských disciplínách, ve kterých dominovali Belgičané a Francouzi. Roger Ducret sám získal 5 z 38 francouzských medailí. Navíc se rozhodl soutěže také komentovat. Každý den přispíval do 3 deníků: L'Echo des Sports, L'Entrant Saint-Jean a La Petite Gironde. Čtenáři tak mohli ocenit jeho sloupky, které nebyly zcela nezaujaté. Například ve vydání z 27. června nepředpovídal nic jiného než vítězství Francie. července 1924 uveřejnil Le Miroir de Sport kresby, které by dnes vyvolaly skandál. Celostránkovou přílohu s podrobným popisem 4 ras zastoupených na olympijských hrách. Bílé, černé, žluté a rudé.
Novinář ujišťuje čtenáře, že nadřazenost bílé rasy nad ostatními třemi není ohrožena. Jedna soutěž však tento předsudek a komplex nadřazenosti bílého člověka brzy zpochybnila. William de Hart Hubbard, mladý 19letý atlet, získal zlatou medaili ve skoku do dálky výkonem 7 metrů a 44 centimetrů. Před odjezdem ze Spojených států napsal své matce: Řekni tátovi, že udělám všechno, abych se stal prvním barevným olympijským vítězem v soutěži jednotlivců. Svůj slib splnil. Věrný svému stylu sledování událostí ve světě informoval týdeník Le Miroir de Sport o výkonu amerického negra. Pokud chceme pochopit tyto výroky, které jsou dnes zcela nemístné, musíme vzít v úvahu kontext doby. Francie byla v té době po Velké Británii druhou největší koloniální mocností. Po první světové válce se její říše rozkládala na ploše více než 12 milionů kilometrů čtverečních, tedy téměř 20krát větší než dnes. Francie byla přítomna na všech kontinentech. Postavení koloniální mocnosti živilo přesvědčení, že bílá rasa je nadřazená. Pařížané, vzdáleně od kolonií tisíce kilometrů, měli příležitost se setkávat s barevnými lidmi pouze při občasných příležitostech, zejména během výstav o koloniích pořádaných po celé zemi. V Paříži, Marseille a Štrasburku vznikaly rekonstrukce původních vesnic a budovaly se stavby inspirované koloniemi. Velkých exotických veletrhů se účastnili miliony návštěvníků. Během války měli Francouzi mnohem větší příležitost poznat se s obyvateli svých kolonií. Někteří nastoupili do armády, jiní přišli přiložit ruku k dílu v národním hospodářství. Kolonie byly pro Francii také zásobárnou sportovců. Ahmed Bouguera El Ouafi, narozený v Alžírsku, běžel maraton pod francouzskou vlajkou. Původní profesí dělník se v roce 1924 umístil na 7. místě. O 4 roky později v Amsterdamu získal zlatou medaili. Po válce Francie i nadále povolávala zahraniční dělníky. Vždyť více než 10% mužské pracovní síly padlo na bojištích. Obnovit zemi přicházeli Italové, Poláci a například i Belgičané. Příchod nových pracovníků však provázelo napětí. Část obyvatelstva projevovala vůči cizincům určitou nevraživost. Některé noviny odsuzovaly nerozvážné mísení nebo stigmatizovali Belgičany jako zloděje práce. O velké výměně se zatím ještě nemluví. Neváhá se však zdůrazňovat rozmělňování francouzské identity a strach, že se Francouzi stanou menšinou ve vlastní zemi. Cizinci, které vidíme na záběrech, patřili mezi první propuštěné, když Francii na počátku 30. let 20. století zasáhla krize a nezaměstnanost. Byli bez váhání posláni domů. V létě 1924 se Francii přehnala vlna veder. Ani Paříž nebyla ušetřena. Všichni v hlavním městě hledali místo, kde by se mohli schladit. Celé rodiny vyrážely do parků. Lidé se neváhali ponořit do nádrží ve veřejných zahradách. Teplo bylo tak úmorné, že hrozilo zrušení některých oslav výročí 14. července.
Maraton naplánovaný na 13. července se však uskutečnil. Pořadatelé se poučili ze závodu v přespolním běhu. Aby se předešlo stejné katastrofě, byl závod odstartován v pozdním odpoledni. Na 58 běžců čekala okružní trasa mezi Colombe a Pontoise. U občerstvovacích stanic po celé trase se tísnily davy lidí. Závodníci pili nejen vodu, aby žízeň uhasili. Novináři sledovali běh ze svých vozů, aby jim nic neuniklo. Zvítězil Albin Stenros, který po triumfu Páva Nurmiho potvrdil finskou nadvládu v dálkových bězích. Olympijské hry v roce 1924 byly prvními, kterým se dostalo rozsáhlého mediálního pokrytí. O soutěžích informovalo téměř 700 novinářů z celého světa. Diváci na stadionu v Colombe mohli sledovat různé závody a přitom zůstat na tribunách. A to díky technické novince. Bezdrátové telegrafii neboli TSF. Byla to jedna z revolučních změn těchto olympijských her. Poprvé byly závody vysílány živě rozhlasem. Francouzi mohli slyšet hlas Edmonda Deortera, prvního sportovního komentátora v historii. Tehdy mu ovšem přezdívali neznámý mluvka. Organizátoři olympijských her a kolegové od tisku nebyli příliš nadšeni konkurencí nového druhu žurnalistiky a zpočátku mu přístup na stadion odmítali. Edmond Deorte se tedy rozhodl udělat reportáž z balónového koše. Je ovšem pravda, že rozhlasový přístroj mělo zatím jen málo Francouzů. O to víc byli vynalézavější. Díky přijímači zasunutému v podvazku a slunečníku sloužícímu jako anténa nepřijde tato dívka o nic ze sportovního klání. Toto zařízení způsobilo revoluci v životě Francouzů, kteří teď mohli být v obraze za jakékoliv situace. I když přijímací anténa bývala poněkud neskladná. Další mediální revolucí bylo vytváření obrazového fondu. Tým natáčel sportovní události a prodával záběry různým tiskovým společnostem. Tento systém, organizovaný pořadatelskou zemí, se při olympijských hrách používá dodnes. Na jaře 1924 připlulo do Le Havru několik stovek amerických turistů. Vydali se na dlouhou cestu, aby se zúčastnili pařížských olympijských her. Je těžké odhadnout přesný počet zahraničních návštěvníků, ale celkem se v průběhu olympijských her prodalo 600 000 vstupenek. Není překvapením, že nejvíce lidí přilákal fotbalový turnaj. Společně s cyklistikou to byl nejpopulárnější sport. Na prestižní finále s předním týmem začátku 20. století Uruguayi, jejímuž mužstvu se přezdívalo La Celeste, nebeské, přišlo rekordní množství diváků. Francii Uruguay vyřadila ve čtvrtfinále a ve finále se utkala se Švýcarskem. Na zaplněném stadionu triumfovala poměrem 3:0. Na všechny fotbalové zápasy přišlo 200 000 diváků a pořadatelé utržili téměř 1 800 000 franků. V den finále nezbylo na tribunách jediné volné místo. Stadion v Colombe byl příliš malý, aby se sem vešli všichni zájemci. Podle tisku se 10 000 fanoušků dovnitř nedostalo a tak museli čekat před branami na konečný výsledek zápasu. Zatímco fotbal byl jednou z mála disciplín, kdy se ochozy podařilo vyprodat, diváci některé jiné disciplíny téměř ignorovali, například gymnastiku.
Vysvětlovalo se to odlehlostí sportovišť v Colomb, ale novináři si stěžovali i na příliš vysokou cenu vstupenek. Nejlevnější se prodávaly za 2 franky, což přibližně odpovídá dnešním 220 eurům. Nejdražší stály až 50 franků, čili více než 5000 eur. Do konce července se prodejem vstupenek utržilo 5,5 milionu franků. Z 8. olympiády mělo prospěch také mnoho obchodníků. 5 kruhů se uplatnilo na nejrůznější způsob. Na šatech, šálách a dokonce i na vějířích. Zatím se ještě nedá mluvit o marketingu, ale návštěvníci si mohli na památku zakoupit popelníky, lahvičky s parfémy či klobouky. Přestože historicky 8. letní olympijské hry vyvolaly řadu kritických připomínek, které jsou nám dnes dobře známé, lze jejich odkaz hodnotit spíše pozitivně. Všechny medaile byly delegacím předány 27. července v den závěrečného ceremoniálu. Fanoušci tak měli možnost naposledy oslavit Harolda Abrahamse, Erika Lidla, Páva Nurmiho, Williama Deharta Habbarda, Rogera Dickreta, Jennyho Weissmillera, Žili Vlastovou či Gertrude Ederleovou a na několik chvil si prodloužit kouzlo úspěšné olympiády. A protože Francie je především zemí společenského dění, mohli jste si po olympijských hrách vybrat nespočet bister přejmenovaných na Café Olympique nebo Bar de Sport a popovídat si zde, jak se svět mění. I po 100 letech je v Paříži stále cítit atmosféra olympijských her z roku 1924. A francouzské hlavní město je vždy připraveno nadchnout se pro nové a nové výkony. V českém znění Adéla Kubačáková a Jan Šimik. Překlad Radoslav Zíbar. Dramaturg Vít Pavlusek. Mistr zvuku Ladislav Krýsl. Vedoucí produkce Markéta Vyšínová. Vedoucí dramaturg Daniel Macho. Vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs. Režie českého znění Tomáš Jančařík. Vyrobila Česká televize 2024.